Tak čau lidi, já jsem Extrémek A já jsem Digi. a dneska tady máme takovej uvítací vlog o našem novém kanálu. Jak se jmenuje? Gladiátoři SRO. Správně. A Co na tomhle kanále budeme natáčet? videa. Prostě videa, všechny. Neříkej. Ne fakt. Budeme natáčet skeče, vajny, challenge a No. vlogy. Let's playe. Ale to asi ne. No to všechno. Takže a když tak nějaký, co bychom mohli ještě natočit, nějaký asky, to je takový vlog. Vajny. Fajný, však to je to jsem říkal. Sorry, Můj fajnový mobilek. můj tablík. To tady nemusíme. Ale dobře, jsem na ní pořád. Mně přišla SMS. Já nevím. Mně co přišlo. Nebudu to, tam to. Google. A jo, to točíš. Máš a Neříkej to, neříkej kód to. je? 1984. 1984. 1984 v Bratislavě se narodil malý X5. A teď tam vám pustíme nějakou ocházku z písničky, pustím nějakou. Co? Co já? To by je moc je. Vidíte, já umím DJovat se. Tak jo, myslím, že tohle bude konec tohoto videa a zatím se mějte! Fantasticky, čauky, balajky a mějte se důstojně. Takže zdar A extrémně. a digujovsky. Čau. A zdraví vás Digi a Extrémek. mějte se fantasticky. A čágo.